do spouště. Podrž si tohle. Když mu dokážeš tři rány, čtyři rány, tři rány, všech pět, tři rány, ty dvě jsou ťuknuté, to je ťuknutý, hele. Jo? Toto. Koordinace. Najízdíš, oko vidí, a jak oko vidí, musí vytřet. Jak ty to zastavíš na tom terči, když to tu zastavíš na tom terči a pak vystřelíš, tak je to, když dojde z levové zostavy sem, tak je to dlouhá doba. Protože mozek má dvě vlastnosti, jedna se soustředí na zrak, zrak vypne a zapne novou soustavu. A ty potřebuješ, aby to byl souběh, jo? To je teďka ta momentální chyba, jo? A zrovna ty si chybě, ano, ano, je to mrtvá mužka, my tomu říkáme mrtvá mužka. Mrtvá mužka je tehdy, když to tam dlouho zastavíš, oko řekne paráda, jenže oko vypne a pak jde tenhle, jo, tenhle pohyb. Co teď se objevuje? My jsme na středu. No to si musíme odbourávat tyto. To. Ty ho už nevidíš, protože už to oko vypne. Ano, ty už to nevidíš. Tak teď se soustředíme po jedné ráně a uvidíš, když tam najedeš. Mrtvá mužka, pozor na ní. Ta je nebezpečná mrtvá mužka, jo? Mrtvá mužka je nebezpečná. Trenérovi a okolí budeš tvrdí, já to viděl nádherně, takhle budeš zvedat ruce a přijdeš k terči a zjistíš, že ne. A ty rány, hele, které nemáš jisté, tak jsou vypracované, jsou perfektní, ano? Rány, které si cítíš, že nemáš jisté, jsou vždycky nejlepší, protože na nich pracuje. Tyto suverénní rány jsou, to i olympijské vítěz, i tomu se stane, že prostě suverénní ráno dá preč. Dobře, Nikolka, jdeme na stojku. Budeme sledovat stojku. Postav se, normálně máš jednu úlohu, když si tady stoupneš pěkně. Ano, postavení, nohu. Postavím se, kontroluji to. Stojím, pušku si dáš, takto. Zakloním se. A druhé zaklonění, puška sem, musím jít sem.